Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 1. 79. 52. 47. 26. 12. 74. 56. 66. 20. 30. 73. 21. 22. 41. 6. 23. 5. 24. A číslo 58. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 2, 4, 6, 5 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.